Všichni uvidí tuhle barevnou kombinaci. Ale tohle je dokonalý. A to, co navržeš, to jsou takové kosmetické změny. Já asi bych měl být potišit, co? Ne. Jinak si zvyká spinkat, když je hluk, jinak se zblázním. Co pak? Co pak je pročku? Co ti do něco zdále? Vem si to, já si zatím odskočím. No a Petře, co potřebuješ? Potřebuju se s tobou nějak domluvit. Včera jsi se sebrala a zmizela, ani jsme to nestihli probrat. A co je na tom probrání? Prostě jsi našel novou přítelkyni, která je teď těhotná, tak já jsem se sebrala a odjela jsem, takhle jednoduchý to je. Máme spolu dítě. Ano, a přesně z tohohle důvodu bychom se měli naučit fungovat jako dobrý rodiče. Nic jiného mezi náma není. To, co tam bylo, si zabil, když si našel novou přítelkyni. Tak jednoduchý to není. Já to samozřejmě neplánoval. Petře, prosím tě, pojďme se neurážet tím, že budeš lhát. Možná se snažil ve mně probudit Alex, do který si zamilovaný byl, a když se to nepovedlo, tak si holt našel náhradu. Pojďme prosím jenom bejt dobrý rodiče. Ale já bych ti chtěl vysvětlit. A já nechci vůbec nic slyšet. Mám práci. Nazdar.